Zdar, tady Staroida, konečně vítám u dalšího videa. To byla pauza dlouhá, co jeden den. Někteří fanoušci už byli hodně netrpěliví, viď Aleši? Tohle je video zase o Lidlu. A já už jsem otočil včera, mělo přes 20 minut. A vzal jsem ho moc ze široka, pak při editu jsem si řekl, ty vole, to není ono. Jo, zase jsem se řídil svou intuicí, která mě nesklame nikdy. A prostě jsem to típl a řekl jsem si, že když už mám tolik podkladů a informací, takže to natočím znovu a stručně nic a jasně nic. Netýká se to jenom toho kněze v Lidlu, ale i dalších věcí a podíváme se Lidlu pěkně na zhoubek. Takže jo, jdem na to. Tak jo, začnem tím, že zreviduju to svoje předchozí video na Lidlu. Já jsem tam mluvil o tom, že to je jakoby reklama, takový ďábelský plán, což se mně samozřejmě líbila tato představa, ale on to tak prostě není. Jo, okamová břitva, nejjednodušší vysvětlení, je typicky to správný. Bylo to vlastně víc mě tak, jak to ten Lidl vysvětluje. Nebyla to reklama, ale prostě takový multikulty ústupek kvůli biznesu. Jo, vůči muslimům nebo jakýmkoliv jiným náboženstvím, který by se mohli cítit křížkem uražený, což budou asi hlavně teda ty muslimové. No. Co mě přesvědčilo o tom? Přesvědčilo mě o tom hlavně to, co psala Monča, což je i, to dělá i marketing a tak, takže si v tom vyzná. A pak další, jako nějaký diskuze s dalšíma lidma. A hlavně, co Monča psala, jo, že, nebo takhle, ono to souvisí s tím, co říkal ten Lidl, že to udělal nějaký ten international Lidl, dělal ten design a že český Lidl za to nemůže. A ono to fakt tak je, oni tyhle ty řecký produkty měli tyhle loga už dlouho a zřejmě v nějakou chvíli se rozhodli, že budou teda multikulty a ustoupí prostě těmhle náboženským nějakým požadavkům. A teďka je čekal nějaký redesign a oni nemohli prostě vzít jiný obrázek a překreslit všechny své produkty, ale tak je tak, to by bylo strašně drahý. Takže oni radši udělali, že z těch aktuálních vyretušovali ty křížky a tím pádem celý layout z těch produktů mohl zůstat stejný. Jo, pak samozřejmě platí, že to bylo po celé Evropě a různě na to reagovali ty lidi a tak, o tom se ještě řekneme. A to, že to je reklama teďka trochu, tak to jo. Akorát to přišlo až vlastně po tom řeckém týdnu nejvíc, takže stejně to reklama moc není. A kdo ví, jestli si to Lidl dá za rámeček. Tam ještě zaznělo, ještě zmíním toho Tenaze, no. Já jsem to říkal včera v tom videu. On to pojmenoval celý ten ústupek, jakoby určitě teda náboženstvím nebo muslimům, jako eurounijní multikulty rytí držkou zemi. Který jsem říkal ještě jednou kámošovi, tak se tomu smál, líbilo se mu to, takže to řeknu i teď. Já bych to neřekl tak expresivně, ale ono se to tomu bude blížit, jo. A ještě se na tomu podíváme na zobej dál. To, co tak jakoby pěkně zarezonovalo teďka v tom našem prostoru, jo, protože ty Češi na ten Lidl reagovali asi jakoby víc než jinde, to se taky jako říká, že v těch jiných zemích to moc nebylo, jo, a Češi zareagovali jakoby nejsilnějc. Teďka nejvíc je vidět ten kněz v Lidlu, tady mám exkluzivní záběry, což byl týpek, který ještě s jednou nějakou slečnou, která byla jako z Anděla nebo za co, chodil po olomouckých Lidlech, a různě tam dělali jakoby tohle aktivisticky, tam říkal lidem o tom a bavili se s nima u vchodu a pak i kreslili křížky na nějaký to zboží. Z některého Lidlu byly vyhozený policií a tak, ale že prej to korektní jednání bylo se všema taky jako korektní, říkal právě ten kněz. No a ten týpek, to se podařilo zjistit parlamentním listům, jo, v popisku máte odkaz, parlamentní listy, no, ale tak občas jim věřit dá. A ten týpek, který se jmenuje Marek Zapletal, teda Martin Zapletal. A kdyby vám to jméno něco říkalo, tak to je týpek, který vystrkoval nahej zadek na americký konvoj. Takže jakoby respekt tomuhle týpkovi, že je takhle aktivní, aktivistický, protože to by málo kdo z nás zvládnul, my tak maximálně kecáme na YouTube, jo. A oni, byl to v tom videu, což je umístěný na jeho facebookovém profilu, takhle se na to asi přišlo, tak tam s ním je chviličku jako rozhovor, on tam mluví o té islámské ideologii a tak. Ale hlavně zmíní zajímavou věc, který jsem se dál chytil, že když Lidl dělal arabský týden, něco jak řecký týden, tak tam prostě byly mešity a taky nikdo nezaretušoval, anebo zboží s půl měsícem a tak. A já jsem si říkal, ty vole, to je zajímavá teze, to zní jak nějaký hoax, jo, víte, jak mám rád tyhle ty manipulace a tak. Takže jsem se na to podíval podrobněji, co jsem našel.
byl odkaz na Freedom for Europe, což je server alternativní, který je na seznamu těch propagandistických webů samozřejmě. A tam byl krátký článek o tom, jak je Lidl pokrytecký. V tom, že prostě měli tenhle ten nějaký arabský týden a že tam měli tu mešitu. A je tam obrázek nějakého letáku, jo, tady je to tenhle nebo nějaký jiný. Takhle to vypadá. Jo, není to arabský týden, je to nějaká kampaň 1001 Schmaken v Holandsku. A já jsem si říkal, ty vole, tohle musím prozkoumat, protože co mě první napadlo, že to prostě může být nějaká stará věc, stejně jako dřív byly křížky na těch produktech řeckých a pak se rozhodli to udělat jinak. Tak třeba tohle je taky stará věc, jo, a že teď už by to udělali jinak. No tak jsem pátral a našel jsem, v popisku je článek, který vypadá dost věrohodně, že to opravdu je reálný a současný. Vlastně na konci 2016, nebo kdy je Ramadán, já nevím. V Holandsku měli prostě tuhle tu kampaň 1001 Schmaken právě v době Ramadánu, kde mají tyhle ty arabský produkty. Hlavní logo té kampaně je tahle ta prostě mešita. A potom na těch produktech mají slunce, takový to arabský s vlnovkama, jo. Tak to nevím, jak moc je náboženský symbol. Ale mají to tam prostě. A tohle nezaretušovali. Takže v tomhle tom si Lidl trošku nadělal do úst, dá se říct, jo. Protože když by byli v tom důslední, tak jdou na všechny strany. A tímhle tím úplně prostě zas nahrávají, že to je prostě fakt podkuřování těm muslimům. A ono je to prostě kvůli biznisu. Jo, ta komunita zrovna v Holandsku je dost velká muslimská. Takže oni prostě jim takhle podkuřujou. Ale na nás jakoby křesťani se vykašlou, že jo. Protože my jsme asi už takový jako zmanipulovaný, nebo já nevím. Hele, abych nebyl takhle jako drsnej, tak já to trošku zrelativizuju, jo. Protože je trošku rozdíl mezi křížem a mešitou, bych řekl. Ale asi nemoc velký. Jo, že kříž je prostě není větší symbol křesťanství než kříž. U té mešity, tam kdyby byl nějaký ten půlměsíc spíš, tak to jo, se dá srovnávat. Ta mešita je jakoby stavba, no. Ale určitě si každý spojí s tím islámem, takže jakoby proč ne. I jo, kdy tam byly vidět nějaký produkt, který má přímo i tu mešitu ještě s těma minaretama, jo, kdyby to bylo, tak to už vypadá ještě o něco víc, takže jakoby je to skoro podobný, dobře, to se mi moc relativizovat nepovedlo. Druhá věc je, že zase tam hraje roli ten International Lidl a ty lokální Lidly, protože platí, jak psala Monča, že ty lokální týmy Lidlu v těch zemích, tak mají docela jako volnou ruku v těch kampaních. Jo, že ne vždycky to je z centrály, ale že si to dělají, jak chtějí. Takže ty retušované křížky, ty přišly z centrály. Ale tohle, těch 100 000 na Schmaken, byla holandská kampaň. Takže si to mohli udělat sami. A třeba kdyby o tom ten mezinárodní Lidl věděl, nebo centrála, tak by to nějak típli, no, a pak už to třeba nechali bejt, no, ale jo, zas tam by se na tom dalo by se na tom obhajovat a dalo by se to na tom otočit. Ale zas tak obhajovat je nebudu. No takže tady máme Lidl, který dělá tyhle ty vylomeniny. A vypadá to, že jediní Češi se tomu postavili pořádně na odpor, jo, protože zas se říkalo, že to je divný, že v těch jiných zemích jakoby proti tomu takovýhle odpor nebyl. Protože asi ty jiné země už jsou trošku víc zpracovaný, ty západní, už jsou víc multikulty. A prostě se to nějak jako toleruje, už se to tak jakoby neřeší. Jo. Což na konci si řekneme, že není úplně správně. Já jsem tu odezvu v Evropě trošku zkoumal, protože se mluvilo o Belgii a Německu, že byla nějaká odezva. Tak jsem to hledal. Samozřejmě blbost. Nejdřív jsem to hledal v angličtině, a to je nesmysl, že jo? To je jako kdybyste v angličtině hledali články o Česku. Takže jsem to hledal jakoby v holandštině a v němčině, což samozřejmě holandsky a německy neumím, ale díky Googleu jsem si našel, jak se řekne, kříž holandsky a německy, tak německy bych to věděl. A to stačí dát do Googleu, protože když dáte Lidl kříž v češtině, tak vám to najde všechno. Takže jsem našel a našel jsem články o tom, že psali. Ale bylo to fakt na úrovni těch jakoby článků obecných, co se psalo i u nás ze začátku. Že to jako popsali, že se to stalo a pak to vysvětlení Lidlu a tak. A bylo to na těch jakoby alternativnějších webech taky nějakých působili, tak jo, já se samozřejmě v tom prostředí vůbec nevyznám. Takže tam jakoby ty články byly, ale nějak jakoby extrémně, ale vemte si, co se stalo u nás. U nás na to máme videa, točíme, já točím a další lidi na to točili. To jsem zkoušel taky si vygooglit jako videa na to téma a našlo mi to jenom jako videoreportáž zase o tom. A že by nějaká názorovka nebo nějaký hate na Lidl a tak, to vůbec. Ale hlavně se tam k tomu zřejmě nevyjádřovali ani tolik jako osobnosti jako u nás a u nás jako dost jako drsně. Jo, první kdo byl, nebo první, jeden z těch důležitých je samozřejmě Duka. Ale že se k tomu dost jakoby výrazně vyjádřil, jo, že třeba se tolik ani nevyjadřoval k uprchlíkům nebo k nějaký humanitární krizi. Ale teď se k tomuhle vyjádří.
A nebo ten Jurečka, že jo, minister zemědělství za Lidovce, ten prostě vyzval bojkotu Lidlu. Jo, takže úplně čelní politici to takhle jako komentují a to fakt v té Evropě nebylo. Tak si říkám, jestli jakoby si tohle jak Lidl trošku jeme k srdci. Řekl bych trochu, že moc ne. Ono jde totiž o to, že teď už se dostávám k takovému vrcholu, jo. Tohle videa. Jakoby jak to, že to tady v tom Česku vzniklo? Jak to, že jsme takovýhle najednou zastánci křesťanských hodnot? Tomu přece moc nikdo nevěříme. My jsme spíš totiž euroskeptici a jakoby ty islamofobové, respektive, ne fobové, no dobře, nechci být tak drsnej, ale prostě jsme vůči těm uprchlíkům hodně vysazený, jo, nemáme tady žádnýho a jsme vůči tomu nejvíc jako vysazený, máme tady jakoby ty přední populisty a tak, který za to lobujou. A zároveň tady není nikdo, kdo by prostě pozitivně loboval za Evropskou unii. Jo, ani maximálně teď nejvíc v kampani jsem viděl leták, nebo reklamu od TOP 09, jo, že díky Evropské unii můžeme cestovat volně, jo, což je ten nejpovrchnější argument a nejpovrchnější pozitivum Evropské unie, jako jaký je problém vzít si pas, jo, a postát si chvilku na hranicích. Ale ono, ta Evropská unie má spoustu výhod a já jsem taky pro Evropskou unii, jo. A jistě hodně lidí, co kritizují Evropskou unii, tak ji jako berou jako dobrou, ale prostě vadí, jak se chová, jo. Ale u nás je tohle úplně, jsme euroskeptici non plus ultra, já nevím, jestli jsou někde jindy, tak jakoby víc, nebo spíš dlouhodobě, protože jsme měli Klauze. Teď máme Zemana, který sice vyvěsil evropskou vlajku, ale stejně hraje na putinovskou a východní stranu a čínskou. Jo, všichni naši čelní politici prostě jsou buď vlažní, anebo vyloženě euroskeptický. Jo. I ta proevropská ČSSD, tak potom je sticha a hlavní slovo má Chovanec, který prostě projí proti Bruselu a tak. Jo, i ty lidovci, kteří jsou jakoby proevropský, tak mají tepače do té Evropské unie, jakoby, nebo takový aspoň maximálně, kam se ta diskuze dostane, do nějaký racionální úrovně, ale že bychom tady byli nějaký fanatici proevropský, tak to právě že vůbec. Takže tady vzniká to podhoubí proto, aby i ta veřejnost šla touhletou cestou a vlastně pěstovala si tady tenhle ten jakoby možná pro někoho zdravej pohled a odpor proti tomu multikulty, protože platí, že na západ od nás, tam je tato, jakoby tenhle ten, ta liberálnost a to multikulty je mnohem víc jakoby zažitější už. A i ze strany těch politických elit a celkově ta společnost s tím víc počítá, jo, což je trošku vidět, jakoby tady v Evropě si to dokážeme představit, ale i v té Americe, jo, což pak i potvrdí ty lidi, který tam žijou. Jo, nebo co se tam teďka třeba v Americe děje, že fakt se strhávají ty sochy, jak byla ta velká aféra v tom, tuhle aféru jsem přeskočil, to jsem ani o ní nic netočil. No ale jak najel ten pravičák do těch levičáků a zmydlili se tam a Trump si na tom dělal další ze svých řady fópa. No ale teď to jde dál tak, že se to vyeskalovalo a ty skupiny dál jdou proti sobě a furt se dál a dál schazují ty sochy, jo, jak tady jedno video. Takže tam prostě jakoby ta úroveň toho souboje mezi těma jakoby sluníčkářema, dobře, a těma druhýma je jakoby mnohem dál a u nás jsme spíš jenom ty skeptici a tak, jo. A je to tady hodně silný. A co tím chci říct, jo, že mně se to vlastně líbí, že to takhle je. Já sice zastávám trošku jiný názory, ale ono to možná asi potřeba, protože furt se mluvilo se o tom u Trumpovi, teď se o tom mluví tady u nás, když jsem četl respektu nějakou analýzu o tom před volbama, že prostě zase jakoby ten hlas těch druhej není prostě slyšet. To je pocit těch lidí, to bylo díky tomu Trump vyhrál, díky tomu i tady ty hlasy síle, já Okamura sílí, protože prostě tyhle ty varovači, který jsou třeba trošku i hysterický nebo tak, ale to je jedno, tak prostě nemají prostor, aby byli vyslyšený, že jo. Takže proto možná je dobrý, když teda takhle budeme a když už teda jsme ty euroskeptici, tak skoro by si nás ta Evropská unie mohla jíčkat, protože to vypadá, že ta diskuze je fakt dost jakoby jednostranná. A právě z tohohle našeho euroskepticismu by mohli vzejít takový hodně sice proevropský, ale realistický politici, jako je třeba Zdechovský, že? Takže já si myslím, že v tomhle to je dobrý, jo. To minulý video jsem chtěl nazvat Češi za vozovou hradbou, takže to teď jen zmiňu, že takhle mě to trošku se metafora objevila, jo, že vlastně my budeme možná ta hrát proti té úplně přehnané multikulturnosti. Jo, třeba to tak nakonec bude. Samozřejmě máme tady Maďarsko a Polsko a tak, ale Polsko si řeší své věci a Maďarsko taky. My jsme zároveň takový jakoby demokratický a evropský a nejsme nějaký plní fanatici a nejsme úplně poblázněný, když se to k tomu občas jakoby nakročuje teďka s Babišem. Jo, ale zároveň jsme hodně v tomhle tom skeptický a hodně se tady ty lidi v tom vlastně angažujou, jo. Vys ten kněz v Lidlu, anebo pak i ty politici, to prostě v té Evropě jinde nemají.
A úplně na závěr, moudro, takový, co chci říct. Je právě o tom retušování těch křížků a o tom, jak se k tomu postavit. Protože, já jsem o to někdy zmiňoval, jde o to, co udělal ten Lidl, že prostě upřednostnil biznis před nějakýma hodnotama a kulturou naší. Jo. Že ta kultura ustupuje jak biznisu, tak politice. Jo, tak já nevím, jestli jsou ty naše kulturní hodnoty tak vyprázdněný, že na to musí upozorňovat prostě ateistický Češi, což je docela úsměvný. Ale nemělo by to tak být. Jo, prostě měli by, ale tohle si musí vzít zase k sobě ty vůdci a třeba ty šéfové těch firm. To my lidi, když tak vyberem, to moc nepomůže. Ale my musí, i ty vůdci naši a lidi, tak musí taky jakoby víc se postavit za ty kultury, tak snad jim to takhle můžeme říct, snad si to dozvědějí od nás teda. Ale tu kulturu musíme dát popředí. A víte proč? Protože takhle přesně funguje islám. Tam ta jejich jakoby kultura a teda ideologie, když takhle řeknu náboženství, tak je prostě na prvním místě před politikou, před biznisem, respektive islám definuje to, jak se má dělat biznis, jo. Tak tam to stojí popředí. A hlavně ne v těch sekulárních zemích, které teďka by jakoby ty nesekulární země jakoby přibývají, jo, ty islámský. Takže tam to je na prvním místě. A když my jim chceme nějak čelit, tak musíme ty svoje hodnoty dát taky na první místo, jinak jim budeme prosmích, protože oni když uvidějí, že si tady odmazáváme křížky, tak se nám vysmějou, protože pro ně je ta víra nejvyšší hodnota. Tak neříkám, že máme být všichni tady nejenom křesťaní a věřící, ale prostě neumazávat ty křížky, že jo? Prostě nedělat tyhle ty malý ústupky, který jakoby pomůžou biznesu jedné firmě. A která pak teda dobře, tak se mají pak dobře zaměstnanci a já nevím co. A ty lidi, co v Lidlu nakupujou. Ale prostě tímhletím zaprodáváme něco asi takového vzácnějšího a tak a neměli bychom. Takže to je můj pohled, je to stručnější než včera, super. Takže to by bylo všechno. Pokud se vám tenhle můj rozbor líbil, tak dejte like. Určitě nasdílejte, protože tohle by zrovna stálo za to podle mě, protože ty informace tady, jak jsem je zkompiloval, tak jsem je nikde takhle jako pohromadě nenašel. O tom Holandsku a o tom euroskepticismu a tak. Když to jsou takové moje spíš blepty, no. A uvidíme se u dalšího videa. Co se týče Pstruha a Karlose, pro moje fanoušky a lidi, co vědějí, o co jde, tak tomu se možná nějaký vyjádřím, ale zatím se teďka držím odstup. Pokud by vás zajímal můj názor, podívejte se na video Pavla Nováka z Tigura a na komentář můj pod ním, který jsem tam dneska dával. Takže to je fakt všechno. Díky za pozornost a uvidíme se příště. Čau.